Dámy a pánové, já vítám našeho videa. Dneska je to další super čupr let's play, jak jinak na herním kanále, že ano. A dneska je to ze hry The Snow, nebo Snow, není to úplně jako mainstream hra, co si budem, věřím jako, že většina z vás o téhle hře vůbec neslyšela. Hele, jelikož jsme zavřený doma, je karanténa, nebo jako moc nemůžem cestovat, co si budem, prostě je situace jaká je a prostě je zima, tak si musíme aspoň zaližovat, jo, nebo na snowboard, něco takového, prostě si to užít aspoň jako ve hře, jinak to dneska jako nejde prostě, takže. Nepřepínejte kanela! Od toho tady je přesně hra The Snow, kde můžete jezdit na lyžích, se snowboardem, i dokonce se skútrem a prostě dělat tu nějaký super čupr triky, jako jo, a užíváte si, rozumíte, užíváte si, snažíte se udělat co nejlepší komba a jo, kámo, přesně takhle nedopadnout jako já teďka. Ještě, že si to tady můžete zpátky vrátit a prostě ten trik jako napravit, jo. Ale tato hra je super, že vlastně to, co vás napadne, že můžete jako jít dělat, tak vlastně můžete jít dělat, protože tady fakt nejsou žádný omezení, prostě máte tady sice různý challenge, tohleto, ale když jezdíte ve free modu, tak můžete fakt jako cokoliv. Tohleto tak je jedna z mnoha map, co tady jsou, a z jedna mnoha sjezdovek. Teďka začneme snowboardem, protože mi přijde jako nejjednodušší, a pak se vrhneme třeba na další. Samozřejmě můžeme tady dělat takovýhle jako tričky, jo. Můžeme tady i dělat různý jako salta dozadu, dopředu, kámo, tak teď jsem to... Zase, hele, ono fakt i záleží třeba, jak dlouho držíte, jaký tlačítko, jak dlouho, v jaký kombinaci a všechno tohleto. A je to tak, že jako když s tím pak umíte, což furt jsem takový jako level 1 kruk tady, tak to může vypadat fakt dobře a může to být fakt jako i satisfying hra, jo, jako věřím tomu. Oh, let's go. What the fuck, počkej, kámo, co to je? Já mě vytvářím sníh zase před sebou, OK, hele, jakoby, já vytvářím před sebou sníh. Pojďme, hele, pojďme nějaký super tričečky tady zandat. Jak říkám, hele, jsem zrovna chtěl říct, že mě osobně přijde snowboard jednodušší, protože mi přijde jako víc stabilní. A na rozdíl od lyží, kde prostě fakt jako tím, jak samozřejmě jsou rozdělený ty lyže. Tak ne, počkej, kámo, ale já bych tam chtěl. OK, nevadí. Oproti ostatním hrám, tak je to hrozně jako těžký na ovládání, nebo těžký na ovládání to není úplně, ale než si na to zvyknete, tak vám to chvíli trvá, takže omluvte moji neprofesionalitu, ale i tak se tady zkusím jako zandat nějaký aspoň jako tričky. Počkej, kámo, tohle sobě ale hard, tak svin. Let's go, ale ne, zasek jsem se, nevadí, ale jakože, hele, not bad, ale počkej, víte co? Fuck it, jedeme tady mimo prostě sjezdovku. Kámo, tahle ta hra prostě, pustíte si Spotify do pozadí a fakt jako chillujete a máte se fajn, jako tohle je fakt jako totálně největší chillozní hra, ty vole, jako ever. No, oh, kámo, počkej, ale kam je to, my letíme reálně někam pryč, počkej, přeskočím to, pojď. Ne, tak to jsem se rozsekal totálně. Ojojojojoj, počkej, ale zkusíme to přeskočit na druhou stranu. My potřebujeme jako větší zatáčku a já tam nedoskočím. Já nemám rychlost asi. A počkej, vrátíme se úplně dozadu, ať můžeme to jinak na úhlovati a pojď znova. Tak, teď by to mohlo být teoreticky. Ne, kámo, já jsem prostě neschopný. Kopy to. Můžete si tady zavolat drona a můžete tady prostě reálně jít pozorovat celý okolí, jak se vám jenom zlíbí, samozřejmě má to nějaký dosah, tak jako v reálu. A můžete se tady podívat na celý okolí jako pěkně z vrchu a hodí se to třeba na takový ty hory, kdy prostě že nevíte, prostě je to nějaký freeride, nevíte co kde je nějaká hora, skála, že to není přímo už jako vygenerovaná mapa předem. Tak se vám tenhle dron 100% hodí, abyste jako věděli, kam vůbec letíte a nějak se naplánovat tu cestu. A je to cool prostě. Ale chápu, že tahle hra asi nebude mít třeba takový jako dosah, jako kdyby hrál třeba Forzu. Třeba jako mě překvapíte, co já vím. Ale fakt tahle hra stojí aspoň za jedno video. Počkej, grinding. OK, pojďme zkusit grinding a pojďme zkusit si dát, prosím tě, lyže, Vítku. Ne, lyže jsem říkal. Tak, to je ono. Protože jako grindovat s lyžma je ještě třeba třikrát tak těžší, než jako normálně se snowboardem a... Oh, let's go! Tak pojď.
Ne. Jakoby jsem fakt noob, jo, ale snažím se na video. Ne, kámo, jsem tam zapomněl. To je přesně ono. Vy zapomenete a nenatajmujete si všechno jako geniálně. Počkej pozadu. Let's go. Vy můžete jít i takhle krásně pozadu. To je právě jako to, co dělá ty lyže úplně absolutně vole těžší a najednou úplně nový rozměry a jako přijde mi, že máte i o dost víc možností jako s těma lyžma, jak se jako vyblbnout, takže já třeba víc používám ty lyže, i když jako mi to paradoxně jako jde míň, ale přijde mi jako zábavnější v něčem, protože pak když se vám povede ten trik, tak je to třeba 10x tak víc uspokojující. Tak dámy a pánové, pojďme změnit tohleto, tak máte, když máte plnou hru, tak můžete měnit i celkově hory. A samozřejmě já nic jako nemám hotovýho, jo, protože v této hře, tak jsem si založil nový profil, teďka přesně před videem a můžeme tady rovnou i plnit nějaký challenge a tak dále. Spíš bych to dneska video pojal tak jakože prozkoumávání této celé hry a ukázka, co všechno tohleto, co tato hra jako všechno nabízí. A napište mi určitě do komentářů, jestli byste třeba z toho ještě chtěli pár dalších videí, protože hele, myslím si, že ta hra je super, na takovej chill, klidně z toho můžeme udělat nějaký třeba 20-minutový video příště, kde prostě budeme plnit nějaký challenge, zkusit prostě nějaký rádoby, prostě eventy, tohleto všechno, je toho tam fakt jako kopec. Pojeďme, tady už začíná jako, tady to už jako hora, kde bych řekl, že prostě už máte víc ten jako freeride, kde prostě jste schopni už jako i třeba tou helikoptérou se někde tady vyvíz. Počkej, já zkusím. Mě teď zajímá spíš, jak jako se jede tato hora celkově. Kam nás to zavede, když pojedem prostě jako po ní. Shit, kámo, ok, dobrý, to jsem nečekal. Ale já si myslím jako, že vánoční video tohle je úplně jako bomba. Tak hele, tamhle vidím nějaký grindík, ty vole, to mě jako prostě nedá ho nevyzkoušet. Jaký fidget spinner. Hele, fidget spinner by mě šel, jo, ale jako počkej, zkusíme na tom i něco jiného, než jenom fidget spinnerovat. Kamo, já jsem... Co se to stalo, počkej. Jak jsem na to... Okej, podle mě to byl nějaký bug. Počkej, kamo, zatočený grind, tak pojď. Ne, já jsem na něj skočil úplně špatně. Vy na tenhle se musíte skočit jako trošku dřív, abyste tam byli už od začátku a to se mi jako nedaří. Počkej, jak tenhle ten grind je těžký jako svině. Ježiši Maria. Počkej. No, hele, dotknul jsem se ho. Počkej, ale tohle se, hej, ježiš, mě tahle hra hrozně baví, jako já si fakt jako představu. Dneska podle mě večer si ji tak na hoďku zahraju, zapnu si ji, vychilluju se a jako, ta hra je skvělá. Ale počkej, hele, jsme tady, přesně to je ten heliport, o kterém jsem mluvil. A tenhle ten, dámy a pánové, nás dostane na místa, kde se normální přeživší normálně jako nedostanou, jo? Takže, request helicopter pickup. Ano, děkuji. Počkej, já jsem umřel, kámo. Tak, request helicopter pickup. Ano. Tak, a dámy a pánové, koukněte se, my můžeme na místa, na který... Jako, to nevypadá už úplně jako obyvatelně, koukněte se, jako, co si budem, prostě. Hele, tady asi jako moc života nenajdeme. A prostě tady... Tady začíná přesně ta největší zábava, o který jsem vám jako říkal prostě, že jedete, nevíte co kde je a akorát prostě jedete totální freestyle, jakože totální. A tohle je na této hře totálně jako fakt nejlepší. Za mě teda. Samozřejmě, hele, já si myslím, že jako každý na této hře si fakt jako najde co, jako svoje. Let's go. Tak. No, tohle co mě, to mě tyjo na mě hrozně štve, jako prostě já vždycky se zasekru a úplně zkazím celý to kombo. Pojďme tady doprava, pojďme se tady jako lehce riskuju až moc možná, ale, ohoho, nice. Kámo, nemůže mě rozsekat takovýhle plutek tady, pane bože. Kámo, hej, zabrzdi prosím tě, ale. Ježíši Kriste, ty vole, co se tady přede mnou objevilo. Dobrý, tak to jsem lehce nečekal, počkej, tak to musím nějak jako skorigovat a stejně se rozsekám podle mě. Totálně. Hele, ještě, že tady je prostě ten backup. A já teď tady můžu nasměrovat ten skok jako sem a tady bych se rozsekat nemusel. Dobré.
Sice zase jako landing špatný, ale on kdyby teďka byl jiný, tak já se rozsekám, no. Let's go! Let's go, kamaráde, nevím, jak jsem to udělal, ale... Ohoho! Mezi strojama jsem to poslal krásně. Nice! Nice, nice. To je geniální. Pojď, hele, vypadá to, že už jsme přijeli pomalu, ale jistě tady do finiše. A wow, počkej, ještě dojedeme, kam nás to tady zavede. Ale pojedeme tady po silnici, lehce. Počkej, tady abych mohl využít tohle jako úrampu. Jo, tak nemohu, já to nemám sílu, ale nevadí. Hele, příštím díle, pokud byste chtěli i další díl, určitě mi napište do komentářů, mrskněte tady like. Mohli bychom vyzkoušet jako zase udělat díl jenom s lyžema, protože hele, já jsem sice chtěl jít s lyžema, nakonec teda to nějakým způsobem dopadlo, že tady jsem jel jenom se snowboardem, ale ve finále jsem si to i užil a fakt to je, kámo, fakt to je extrémně dobrý, já si ještě na chvíli asi půl zahrát potom s tom jako let's play. Dobré, hele, vypadá to, že jsme tady dojeli zase k tomu heliportu. Tak jo. Dámy a pánové, tohle by byla hra Snow, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like nebo komentář, odběr, napište mi, pokud byste chtěli pokračování a jo, já si jdu ještě zahrát, hele, mějte se krásně, čus bus.